Pokoj a dobro. Už malí děti postupně poznávají většinou, okoušejí, doufám, že dobře, jeden rozměr života, o který je možný se opřít, a to je příslib. Víme, že Bůh dává přísliby, které neklamou, je v Bibli. No a taky třeba rodiče často taky nešetří přísliby, když už nevědí, co s dětma, zloby, tak řeknou: Pepičku, když teď budeš hodnej, tak odpoledne něco ti koupím, nebo půjdem někam, nebo pustím ti, jo. A najednou Pepiček: aha, no tak to, když mi to slíbil, to se mi vyplatí, tak jo, tak zkusí bejt hodnej třeba, jo. Jo. Takže tohle běžně mezi náma funguje už od dětství, že příslib, že já vlastně nabízím druhému člověku něco, co vím, že je žádoucí, že chce, že potom touží, aby teď něco. Jo? No, takže je to trošičku taková malinko manipulace, že? Ale tak proč ne? Ale Pán Bůh, ten to nedělá proto, aby nás oblafnul, a hlavně on pak ty přísliby naplní. A navíc my víme, že když Pepiček teď bude hodnej a pak dostane, on by stejně dostal. Ale že ta hodnota těch věcí není tak významná, ale Bůh, ten nám dává úplně jiné přísliby. Říká: já ti dám spásu, já tě naplním svým pokojem, můj duch naplní tvé nitro, já tě učiním šťastným. To jsou jiné přísliby, to je jiný kalibr toho podobra, které je nám přislibováno, zaslibováno, jo? I ty přísliby, takový ty, třeba jsou ty první pátky a první soboty a modlitby Brigity, a jo, taky, že ty přísliby vysoce přesahují ten, byť ten nárok nějaký jako je, že jo, ale vlastně vždycky jako to absolvování nebo naplnění toho něčeho, co je přislíbeno, že když toto, jo, takže toto ovoce je nepoměrně větší. Takže to není obchod, to není: ty uděláš tohle a já udělám tohle, jo. Ale to je, když ty mi budeš věřit, aspoň tak symbolicky uděláš tohle z toho, tak já ti dám 1000krát víc, 100krát víc a navíc život věčný, když. Jo? Takže to jsem chtěl říct, že ty boží přísliby, na rozdíl od těch lidských, kde můžeme diskutovat o té hodnotě příslibu a toho skutku nebo postoje, který by mi to zprostředkoval, tak u Boha to je ještě jako úplně jinak, ten kalibr. To velmi dobrá věc, velmi se vyplatí, a přesto vidím, jak vlastně přesto, že ty přísliby, jak biblické máme, jo, tak já, teď bychom si určitě vybavíte z písma řadu, kdy řekli: jestliže nebudete-li, kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný, já ho vzkřísím v poslední den. No, to je příslib, co? Jo, dokonce říká i opačně: a nebudete-li jíst tělo syna člověka, nebudete mít v sobě život. Jo. Nebo prostě často ty přísliby jsou malinko i jako někdy, nechci říct negativní, ale jako varovný. Hele, jestliže tohle, tak pozor, jo. Takže to je opak příslibu, to je varování, jo. A to je taky jako ale důležitý, jo. Jestliže, to jsem říkal, mi to skočilo do hlavy, tak se omlouvám, že to jako ještě komplikuju, jo. Když Pán Ježíš říká třeba: jestliže ze srdce neodpustíte těm, kteří se provinili proti vám, ani váš nebeský Otec vám neodpustí. To je jako taky vážně, že nejen přísliby, ale nazveme to třeba varování. No, zkusme být proto vnímaví v Písmu svatým, protože to jsou věci velmi významné. A já to říkám teď schválně trochu proto, teď se vracím k těm příslibům, že to jsou veliké věci. A já mám pocit, že někdy jako kdybychom neslyšeli, anebo kdybychom tomu nevěřili. Že jestliže by mi někdo řekl: jestliže teďka každý ráno mi sem přineseš prostě noviny, tak já ti za měsíc koupím barák za 10 milionů, no tak to bychom chodili jak hodinky, jo? Jestli bychom tomu věřili, jo? A takhle nějak mi to přijde, že Pán Bůh nám přislibuje velké věci, ale kdo dneska nalezne syn člověka na zemi víru? Jsme my věřící křesťané těmi, kteří když zahlédnou příslib, tak řeknou: ano, jo, takhle, to je jistota, tudy vede cesta. A opřu se o to. A už vím, co mám dělat. Dneska spoustu křesťanů říká: já nevím, já jsem asi zbytečný, já nevím, co mám dělat a to. A prostě a jsou taky rozvařený. Říkám: jak to? Ty nemáš Písmo svatý. Teď tam to máš napsané, co máš dělat.
miluj, odpouštěj, všimni si, jo, jako to je ten návod k životu, Písmo svatý, velice konkrétní a je spojen s přísliby, jo. Tak zkusme být vnímaví na přísliby, zkusme být vnímaví na přísliby, které nám Pán třeba v nejbližších dnech nabídne, a jestli máme v ně tu víru, jestli se umíme jako zachovat s vírou k tomu příslibu. Tak ahoj.